Tak vás vítáme ve druhé polovině našeho pořadu. Všechny tři soubory společně nastudovali, dá se říci, folklorní divadlo s názvem Když verboval kasíke Blanko. Scénář zpracovala Jaroslav Švach podle knihy Vzpomínky lužického gajdoše na zelené peklo v argentinském Čaku, kterou napsal Čecho-Američan Jaroslav Pupál Vecka podle manuskriptu Štěpána Příkazského z Lužic. Epilog k této knize napsal lančocký písmák Jožulka Uher. Já jsem si tuto knihu zapůjčil právě od Jožulky Uhra a velmi mě zaujala osobnost Štěpána Příkazského, o kterém jsem již v minulosti slyšel. Zdá se mi totiž, že my podlužáci tak trochu zapomínáme na své osobnosti. To horňáci, ty své šáchy, myčky, holé, myškeríky a další, vzpomínají na každé akci až do pátého kolena. A jednou z velkých podlužáckých osobností byl také Štěpán Příkazský, jehož silný příběh nyní uvidíte. Slovem provází Pavel Zháněl ze Staré Břeclavy. Na mutěnských sýpkách slanina visí. Na mutěnských sýpkách slanina visí. Dočkaj, brace, až sa smrkne, a než bude ráno, dostanem ju snadno. Muziko! Obešel celou Břeclavu na vůbe. Ještě jsem neměl také prajírky, jak mám dnes. Juhu! Zaletná! Zaletná!
Štěpán Příkazký, zvaný Štefín, se narodil v Lužicích 24. prosince roku 1902. Jeho maminka a babička tvrdili, že Štěpánek se narodil za velmi krásných okolností, zrovna když celá dědina zněla koledami. V Lužicích prožil své dětství a mládenecké roky. V roce 1914 odešli všichni zdraví chlapci do války a on musel jako 12-letý obdělávat s tetičkami, babičkami a starým stařečkem Vincentem 4 menší hospodářství. Těžká zemědělská práce mu vůbec neublížila, naopak. Vyrostl v silného mladíka. Po válce si udělal výuční list oboru zednickém, vystudoval průmyslovku a stal se zednickým mistrem. Byl neotřesitelným lokálním patriotem. Měl niterní vztah k půdě a hlavně k jedinečnosti podlužáckého folkloru. Byl úzce spjatý s podlužáckými lidovými tradicemi a zvyky, které pro něho znamenaly všechno. Sám si vyrobil gajdy a naučil se na ně hrát. Byl výborným zpěvákem, tanečníkem a několikanásobným lužickým stárkem. Zamiloval se do Aničky, ale její otec sňatku nepřál a jejich známost rozbil. Přišla ještě další láska, Cílka. Ale právě ta po vzájemných nezhodách zapříčinila jeho odjezd za moře do argentinského Čaka. Poslouchaj, slyšel jsem, že umíš verbovat na tihle. Umím. A ještě aj jiné věci umím. A do vězdy se jenom předama tady nevytahuješ. Umím, je to náš stárek, umím. Co ukáž teda? Což to teda nevím. To ale já nevím, jestli nespadne. Vesná výška. Ale určitě jo. Zapí, dám 2 kudy, to zvládne. Verbuj! Co to tady je? Tatíku, to je přeci můj Štěpán. Jaký Štěpán? Ale no, už se vrnul, ale už, dom! Ale tatí. Okamžitě dom. Aničko, aspoň se rozloučme. Já nechci. Ale naposledy, víš, co tady nechci vidět?
A ty dom. To nemyslíš vážně. Ale už. Pro takového Anička nerostla. Hledaj si sebe rovnou. To bude nějaký herdek, tata. Moc se mu nelubím. No vítaj, jak se zvedal. Olajko, pochlajko, návno jsme zaznali, keď jsme šohajovi spolem čarovali. Nečarovala jsem ani máma mička, keď mu čarovala. Čarovali jemu moje černé oči, keď jich viděl ve dně, musel dojít v noci. Strýcu, co to máte tady toto? Co to je toto? Jak sa, jak to hraje toto? Strýcu, víte co? Zahrajte něco, abych čul, jak to zní, jak toto. Však zadarmo to nechci. Bohušu, donesli som mi čtvrťák. To je toho Štefana, co vypěstoval. To jsou teda noty, víte, pane? No ano, pane. Ještě? No je to v iném klúču. My máme huslové. No to máme. Měl jsem já frajírku, už nemám nic. Dala mě hubiček na 100 000. Měl jsem já frajírku, už nemám nic. Dala mě hubiček na 100 000. Kamarádi moji, ty mě ju odvedli, ty mě ju falešno milovali. Kamarádi moji, ty mě ju odvedli, ty mě ju falešno milovali. Strýcu. To je z odla. Toto sa nelúbi. Toto sa ne... To ja bych sa chcel na to naučiť hrať. A kde sa to dá kúpiť tady toto? Jo, lebo dá sa to nejak zehnať niekde, no, nebo neco? To si každý gajdoš musí udelať sám. Tože, toto je najlepší z kozla. Z cápka. Ale to by měl být ještě cápek, takový ještě panic. Víš, co je panic? Panic. Ne, no, ne. To je cápek, který ještě nebyl připuštěný. Tak. No a starší to nesmí být, lebo to rychlo steří, víš. No. A, tak, no, a toto je vrtané, toto je vrtané strnky. Strnečka. Ano, strnečky. A tam jsou strojky, ty, který, s kterými je tolik ošťary, tady ty takový ty kvikavé. A to musí být z Huralu. Víš, co je Hural? Hural to vím. Na Slovensku tomu říkají, že černá baza. Tak z té černé bazy to musí být. A to musí být tak daleko od dědiny, že tam nesmí doletět beč děcka, a kokrhání kohouta. Ináč to hraje potom, jak chce. Strýcu, toto sa nelúbí, to já si udělám. No já teda, když se s tím pomožete. Pomožu, já pomožu ti rád, ti pomožu si. Už teda? No, takže, to je teď čtvrťák. To je ta tenečka, kde? Nemáme tenečku? Tenečka. No nevadí. Dobrodaliu. Tož na ty gajdy. Tož ti jenom piju vyslapali tady, no tož.
Chlapci, pojďme si vypít. Podařilo se mě v Hodoní na Tármárku prodat hříbě. To je švaj, to je švaj. Hospodo, nalej! Mám pro vás takový návrh. Uvažuji o tom uspořádat v Hodoníně svatovařenské hody. Hodoníně a hody? Kdy tam o půl dvanácté žádné hody nejsou a Pepinu po dvanácté už aj po nich. To, co tam chceš dělat? Jenom se neposmívaj. Chcel bych, aby byly takové, jaké vy máte v Lužicích. Jo, chlapče. Přál bych si, aby zehnal z 30 párů krojovaných a k tomu sjednal tu vaši lužickou kapelu. Ty brďo, tož to je. Všecko dobře zaplatím. Tak to jinší. Víte, pane Tichý, to budete mít těžké, ale tady Štefín, on už je pod pantoflem, ten už nemůže nic. Já a pod papuču? No jistě, ta tvoja cílka ti to stejnak nedovolí. Já pod papuču? Jasné. Já nejsu pod papuču, ale a v životě jsem pod papuču nebyl. A jakože se Štefán Příkazky jmenuju, tož já vám ty hody udělám. Chtěl vidět.